No, zezad, zezad. Jak jsme přišli my. Tady. Tyba další. Ušli mi náboje samozřejmě. No se mě, divák! Divák! Tady mám, ale můžu si. Tak, jsi tam? Nejich tam moc, no. Hele, jdu na C1, ale vracím se na A1. Sector Charlie is ours. Friendly down! A je tam i auto s 50. Vypadá to.